Jsou domy, které jsou hezké na fotkách a pak jsou takové, u kterých to cítíte hned, jakmile do nich vyjdete. No, pojďte se přesvědčit sami. Obklopený zelení, zasazený do tiché ulice a přitom zůstáváte v Praze s výbornou dostupností i občanskou vybaveností. Denní část domu vás přivítá světlým otevřeným prostorem, kuchyně, jídelna i obývací pokoj, kde je hlavní dominantou celého prostoru krb, který dodává teplo nejen místnosti, ale i atmosféře. A pak vyjdete ven a na chvíli zapomenete, že jste pořád v Praze. Najednou vás pohltí klid a pocit soukromí, které tato zahrada nabízí. Je to místo pro rodinné chvíle, relaxaci i zábavu. Bazén poskytne osvěžení v horkých dnech, zatímco venkovní grill je ideální pro grilování s přáteli nebo rodinou během teplých večerů. V horním patře je dostatek místa pro všechno, co potřebujete, a dokonce ještě i víc. Klánovice jsou výjimečné, mají svůj rytmus, lesy, komunitu, klid i pohodlné spojení do centra města. Tady se opravdu žije jinak. Pokud toužíte po místě, kde si konečně odpočinete, najdete klid a hlavně relax během dne, pak věřím, že jste právě tady správně.